10, 5, 4, 3, 2, 1, start! Levá tři dlouhá, sud! Pravá tři střelem na asfalt! 200, pravá jedna, levá jedna, 20, hup, levá jedna, 200, klouže, levá dva, váže, brzda, pravá tři, pět, kope. Levá dva, klouže, levá dva, pravá jedna, pravá dva, levá jedna, pravá dva, levá jedna, váže brzda, levou pět. Levá pět. Jo. Pravá jedna, 40, brzda, pravá čtyři, váže rok pozdě, ho? Víš, jde. Pravá pět, 80, 80, a brzda, klouže, pravá pět. Padesát, brzda, pravá čtyři, váže levá devět ručka. Krásná. A pravá čtyři, nádhera, super. To krásně vyšlo, pravá jedna, váže levá dva na širokou, 30, pravá 10, nepřetoč. Krásně, poplý, plyt, vynikající, super. Levá šest, klouže, pozor. O, super. 60, brzda, levá 7, středem. Hlavně bez chyby. Pravá jedna, levá pět, váže, pravou pět na šoto. Levá jedna, pravá. Pravá dva bude. Levá jedna. Levá jedna, pravá jedna. Levá dva, 70. Levá jedna dlouhá, pravá čtyři. Levá dva, váže pravou dva dlouhou. Pravá dva, 30, pravá pět. Váže levou šestkou, že? Pravá čtyři, váže levou čtyři, bordel. Padesát, levá pět, odboč na hlavní asfalt. Pojď, pojď, plyn. Levá jedna dlouhá. Sto. Pravá čtyři, drž. Nebudu. 100. No, no, jsem. Levá tři dlouhá. Pravá dva drž. 300. Nabíjeď. Pravá dva přes horizont. Do cíle. 100. Díky, díky, jsme tam. Taky díky. Super. Pěkně to.